Tentokrát bude představování kratší, představím vám jenom nejzajímavější komponenty. Nejzajímavější součástí je grafická karta, to je nejvýznamnější jednojádrová grafická karta současnosti, GeForce RTX 780 Ti. A tenhle ten počítač bude velmi, velmi výkonný herní a bude připravený pro přidání i druhé grafické karty. Začneme s instalací komponent do skříně. Sundáme všechny součásti, které tam nemusí být, které nebudeme používat, například tam bezproudkový mechanismy. Z jedné strany. Z druhé strany. Jedná se o skříň Cooler Master Force 5C. To je jedna z levnějších skříní, ale je celkem inteligentně postavená. Především má zdroj nahoře, což je do těch levnějších počítačů dobrý, protože potom nejsou problémy s kabelem. Tenhle počítač ale není levnější, takže ten by neměl samozřejmě problém ani kdyby ten zdroj byl umístěný dole. Má velmi kvalitní zdroj s velkou rezervou, který právě umožní i zapojení druhé grafické karty v budoucnosti. Máme čelo skříně. A já vám ukážu, které součásti budeme potřebovat do počítače dostat. Bude se jednat o standardní pevný disk, 2 TB, CZčko, čtečku karet, takže na to potřebujeme na černý karet udělat místo. Takže vyloupneme 3,5-palcovou krabici a potom standardní optickou mechaniku. To je 5,25-palcová pozice. Čelo skříně vrátíme zpátky. Potom si otevřeme čtečku karet. Jedná se o USB 3.0 čtečku, která se právě připojuje dvěma interníma USB 3 kabelama, s tím, že jeden ten kablík vede přímo do externího konektoru, neboli ten je přístupný zvenku, a druhý kablík USB 3 spolupracuje s tou čtečkou karet. Takže karty nejsou omezený případně pomalejší USB 2, ale jedou úplně narychlo. Z druhé strany toho kabelu je standardní interní USB 3.0 koncovka. Čtečku vložíme taky na svoji pozici a rovnou to přišroubujeme. Pytličku od příslušenství skříně. Několik věcí. Jednak stahovací pásky a pípák budeme potřebovat později. Potom jeden malý pytlíček, jeden velký pytlíček. Použijeme velký pytlíček. Z něj vyhodím šroubky, které nebudu potřebovat. To jsou tyhle ty hrozně dlouhé šroubky. Dále nebudu potřebovat tyhle ty samořezné šroubky, ty největší. I ty nejdelší, i tyhle ty největší šroubky jsou pro montáž ventilátorů. Tam ventilátorů přidávat nebudeme, současný počet ventilátorů dostačuje. A budeme používat šroubky, které mají hranatou hlavičku a mají menší závit. Těch budeme potřebovat 1, 2, 3, 4, 5, 6 a další jeden na USB. Takže 7 si jich připravíme, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7 a všechno připevníme. Musíme si dát pozor, aby ty mechaniky lícovaly s členem skříně.
zamontujeme SSDčko. Vzhledem k tomu, že se nějak nehejbe, tak je možné ho přichytit jenom jedním šroubkem. Není potřeba více šroubka. A rozmyslíme si, jak tam dáme i pevný disk, takže ten si taky připravíme. Protože ty pevný disky SSDčko budou najednou na napájecím kabelu, tak jsou blízko u sebe. Je to celkem nepodstatný. Disk dáme do nějakých nižších pozic. A SSDčko tak o dvě pozice na dně. Pevný disk přišroubujeme šroubkama taky z toho velkého pytlíčku. Nicméně tyhle ty šroubky mají menší a kulatou hlavičku, ale zase větší závit. Namontujeme zdroj. Jedná se o 750W model, který má právě dostatečnou rezervu pro připojení i dvou grafických karet. A zdroj přemontujeme šroubkama, které jsou v pytlíčku 4. Je to ten malý samostatný pytlíček, co byl v skříně. Když máme namontovaný zdroj, a teď už se můžeme pustit do montáže základní desky s procesorem a měťma a chladičem. Takže tady máme interní základ počítače, 16 GB RAMky, procesor Intel i7 4770K, neboli virtuální 8-jádro s odemčeným násobičem, základní deska, která umožňuje zapojení dvou grafických karet, právě procesory Intel na soket 1150 mají 16 PCI Express linek a umožňují je rozdělit. Takže pokud máte jednu grafickou kartu, je všech 16 linek pro tu jednu grafickou kartu, pokud máte dvě grafické karty, tak v ideálním případě je to rozdělí na 8 a 8. A právě tahle ta základní deska umí rozdělit ty linky na 8 a 8, některé levnější základní desky to mají třeba jenom na 8 a 4, takže tam by mohlo docházet k poklesu výkonu. Tahle ta základní deska je prakticky to nejlepší, co je možné na socket 1150 pořídit. A máme tady Mugen 4, chladič, který by měl být schopný bez problému uchladit tu i7 i po maximálním přetaktování. Dáme si desku, vyjíme nepotřební věci, nebo nějaký návody k instalaci, ty nepotřebujeme. Necháme si ostatní věci, SATA kabely, zadní krytku konektorů, manuál, kam jsem hodil CDčko, jsem vyhodil. Vyhodil jsem CDčko. CDčko jsem vyhodil, taky musíme vydat zkuše. A SLI konektor pro připojení druhé grafické karty. Tady máme CDčko, nevyhazovat, je to důležitý. Krabičky to odložíme. Parádní základní deska. Dáme všechny plastové krytky. Tyhle ty krytky zadních konektorů sundáme taky, protože kdybychom je tam nechali, tak by potom nebylo možné základní desku prosunout tou zadní krytkou na skříni. Ale zatím si je necháme a vrátíme je tam po instalaci, aby zákazník věděl, že do těch konektorů na základní desce nemá strkat monitor, protože tam by nevyužíval výkon grafické karty. Takže máme krytku, otevřeme soket, vyndáme procesor, nemusíte úplně celý ten chladič vyndávat, čím takhle povysunout.
vyndat samotný procesor. Chladič si můžete někam schovat. Procesor má na jednom svém místě zlatou šipičku. Stejně tak je šipička na krytce procesoru, takže když budeme procesor umístěvat, otočíme ho tak, aby vedla šipička k šipičce. To je správná orientace. Tak, máme to tam. Přikrajeme. Soket zavřeme. Teď si otevřeme sloty paměti očíslovaný 1 a 2. To je popsané na základní desce. Případně si to můžete přečíst i v manuálu. Vyndáme si paměti pomalu. Zatím je jenom osadím, až mě nebudu doklapávat. Tak, máme osazený. Teďka domáčku. Zkontroluji, že obě dvě strany klaply. Abychom měli osazený procesor i paměti. Teďka osadíme chladič procesoru. Dřív se ho vybalíme. Tak, tady je samotný chladič. Na základně má folii. Sloupneme, máme dva ventilátory, to budeme umístěvat až na konec. Tady krabičku s příslušenstvím si vysypeme. Všecko vyndáme z pytlíčku. Tady máme zadní komoru spolu. Máme horní část mechanismu. My pro Intel budeme používat tyhle ty kratší, co mám v levý ruce. Tento tady delší, ty jsou pro AMD. Potom tady máme prostřední skoro. A ve třetím pytlíčku máme šroubky. A pro socket 1150 použijeme tyhle ty šroubky, které jsou delší a mají ve svém vrcholu díru. Takže ty použijeme čtyři. Vezmeme ty plastové nástavce, nasuneme na šroubky. Všimněte si, že ta spona je asymetrická. Stejně tak je asymetrická zadní část na základní desce, vidíte, že tady jsou dva šroubky nahoře a jeden dole. Neboli spona, kde má dva otvory nahoře, tak ji umístíme. Šroubky protáhneme otvorem. A zatím jenom mírně přišroubujeme. Zase, aby se to chytlo. Uděláme se všema čtyřma šroubkama. Tak, měli jsme přitáhli rukou, teď to uděláme dost napevno šroubovákem. Naneseme teplovodivou pastu. Buď můžete použít teplovodivou pastu, která je tady v pytlíčku, ta byla v balení. Nebo já tady mám
upravenou jinou pastu od jiného chladiče. Ta je v takovýhle tubě, ta se nanáší trošičku jednodušejc, tak já použiju tu. Takovýhle pásek. Vezmeme si nějaký kus papíru, třeba z návodu na montáž chladiče. Trošku si ho zohnu, aby tam byla nějaká pevnější hrana, trošku uší, třeba takhle. A ten pásek rozetřu, aby se jednalo o takovou jednolitou plochu na celém procesoru. Ta plocha by měla být celkem tenká, takže počítejte s tím, že celkem dost pasty přebyde a to se pak vyhodí. No, to je ono. Teďko přimontujeme tyhle ty dvě horní části. Použijeme k tomu ty nejobyčejněji vypadající šroubky a dáme je do prostřední části tohoto trojotvoru. Ty další dva otvory tam jsou ten nejvzdálenější, ten tam je pro soket 2011, ten nejbližší, ten zase pro starý soket 775. Jenom najemno, až tam budeme mít všechny čtyři části, tak to pak dotáhneme. A je to. Teď vezmu samotný chladič procesoru a tuhle tu střední část, přiložím ji na procesor, teda přiložím ji na chladič, chladič přiložím na procesor. Chladič umístěte tak, aby byl přibližně uprostřed na procesoru. A teďko máme tak v balení od chladiče dva takové šroubky, které mají šestihranou hlavičku. Tak použijeme je a přišroubujeme tu prostřední sponu k těm horním částem. Pravou částí uděláme totéž, že dáme si tam šroubek, přitáhneme zatím najemno, teď už vidíme, že obě dvě části drží, takže můžu na střídačku začít utahovat na jedné straně. Na druhé straně, na první straně, a až se vám bude zdát, že to drží opravdu pevně, tak není potřeba to rvát úplně nějak. Na krev. První strana. Druhá strana. Krásně drží. Posadíme ventilátory. V balení byly dva ventilátory. Dělá se i balení modelu, který má jenom jeden ventilátor. Tak my máme právě tenhle ten dvouventilátorový. A budeme chtít, aby nám ventilátory foukaly směrem k zadním konektorům. To znamená, že rotor bude vidět z té druhé strany. Při montování ventilátoru použijeme tyhle ty drátky. Jejich konce dáme do dírek na ventilátorech. A tu dlouhou část provlíkneme zářezem na žebrech. Totéž uděláme na druhé straně. Ventilátor posuneme tak, aby tam seděl správně. Tak, sedí krásně a to tež uděláme s druhým ventilátorem. Jenom u něj je potřeba dát si pozor na to, aby byl stejně orientovaný. To znamená, že tentokrát rotor bude směřovat směrem do chladiče. Máme hotovo. Ventilátory umístíme bude přibližně stejně vysoko a jejich napájení zapojíme do konektorů, které jsou v této části mezi paměťma a soketem procesoru. Jeden ten konektor je bílej, jmenuje se CPU fan a druhý se jmenuje CPU opt. Ten CPU fan ten je primární a CPU opt to je volitelný.
Vzhledem k tomu, že my právě používáme dva ventilátory, tak použijeme oba ty konektory. Můžeme dát základní desku do počítače. Takže záslepku zadních konektorů na základní desce vložíme do odpovídajícího místa na skříni, aby záslepka celou svoji plochu držela. Na základní desce se podíváme, kolik je tam otvorů na šroubky a jakým způsobem korespondují s otvorama na šroubky ve skříni. Vidíte dole jeden, dva a ještě na straně třetí. 1, 2, 3, 1, 2, 3 a i v horní části vidíme 1, 2, 3 otvory. Stejné otvory 1, 2, 3, 1, 2, 3 a 1, 2, 3 máme i na skříni, takže použijeme takovýhle distanční sloupky, které jsme měli vybalení od skříně, použijeme jich 9 a dáme je přesně do těch míst, aby je bylo možné přišroubovat. A teď použijeme takovouhle redukci z křížového šroubováku na šestihran, abychom distanční sloupky dotáhli. Teď máme našroubované všechny distanční sloupky a protože okolo chladiče nebude moc prostoru, tak si rovnou teď najdeme napájecí konektor procesoru a zapojíme ho do základní desky dřív, než desku přišroubujeme. Jedná se o tenhle ten 8-pinový konektor, na některých zdrojích se nachází tenhle ten 4 plus 4 pinový konektor, anebo případně se nachází oba dva kabely, takže můžeme použít kterýkoliv z nich. My použijeme tenhle ten 8-pinový, to je nejjednodušší. 8-pinový konektor procesoru se nachází tady nahoře. A teď je možný desku vložit a přišroubovat. Na přišroubování použijeme zase ty šroubky s hranatou hlavičkou a menším závitem, který byly součástí balení skříně. Tím máme hotovou montáž základní desky do počítače. Počítač zase dáme na stojato a začneme montovat kabely. Teď začneme zapojovat kabely, které jsou volné. První kabel volný, který vidíme, je ten konektor od zadního ventilátoru. Na kablíku uděláme uzlík, aby se nám vlandal. A tady v levý spodní části vedle procesoru nad horním jednorychlostním PCI Express slotem je konektor ventilátoru. Je to stejný konektor, jako byly konektory ventilátoru od procesoru, takže tam tento ten kablík zapojíme. Dál zapojíme hlavní konektor základní disky, to je ten největší konektor. Ten se nachází vedle paměti. Všechny tyto ty konektory jsou asymetrický, neboli vždycky, když je zapojíte, budou zapojeny správně. Potom tady máme vrcholec, ten si rozdělíme. Rozdělíme si je na barevné kabely a žlutočerné kabely. Ty žlutočerné kabely se používají na výkonnostní komponenty, nebo například jsme ho zapojovali k procesoru a budeme to zapojovat i na grafickou kartu. A tyhle ty ostatní konektory, to jsou jednak konektory SATA, to jsou tyhle ty placatější, a potom konektory MOLE, to jsou tyhle ty, které mají 4 kruhovitý kontakty v sobě, tak ty MOLEXy ty už se v současnosti moc nepoužívají, a ty SATA konektory ty se naopak používají na naprosto většinu věcí, na disky i na akustické mechaniky. Takže ty 12V černobílý kabely momentálně pošleme do záru. Tyhle
tímhle tím otvorem uzdroje, aby se nám tam momentálně neplandaly, aby nepřekážely a budeme použijeme až ke konci, až budeme zapojovat grafickou kartu. Takže teď si vezmeme SATA kabely. Tady máme dva molexy, taky pryč, tři SATA kabely. Těma SATA kabelama je potřeba zapojit optickou mechaniku, SSDčko a pevný disk. Pokud bychom měli zapojený i dvě grafické karty nebo víc grafických karet, bylo by vhodný zapojit i tenhle ten napájecí konektor, což je přídavný napájení právě pro grafické karty. Vzhledem k tomu, že tam momentálně jenom jedna grafická karta, zapojovat tenhle konektor nebudeme. Takže vezmeme SATA konektor, ty SATA konektory jsou taky asymetrický, na jedné straně mají jakoby zobáče, podívejte se na optickou mechaniku, a zobáček zapojíte na zobáček. Máme napájení optické mechaniky zapojený, vezmeme druhý SATA kabel a zapojíme jim zároveň SSDčko i pevný disk. K vyvázání kabelu dojde až v pozdější fázi. Teď to zapojeme, aby všechno fungovalo. Ostatní kabely momentálně nebudeme potřebovat, takže je pošleme dozadu. Zapojíme všechny kabely skříně a nesmíme zapomenout i na ten kabel od čtečky karet. Takže já začnu. Máme tady ty dvě USB trojky. Zapojíme do odpovídajících kabelů na té čtečce karet. Ale základní deska, vzhledem k tomu, že se jedná o jeden z nejlepších modelů, tak jako jedna z mála umožňuje interní zapojení dvou USB 3 konektorů. Neboli na této tý skříni bude USB 3 konektor, jedna tady nahoře, a potom bude funkční i tenhle ten USB konektor na čtečce karet, zároveň i čtečka karet. Kdyby se jednalo o jiný model základní desky, bylo by možné udělat aktivní jenom například tenhle konektor plus čtečku karet a nefungoval by ten horní konektor. A teď konečně můžeme zapojit tu USB 3 z čtečky karet. To bude pod tím hlavním kabelem základní desky. A USB 3 je také asymetrická, z jedné strany má takový zobáček. Takže si dejte pozor, abyste to zapojili správně. Dobrý. Tak a teď zapojíme konektory, co máme na skříni. Jsou tyhle. USB 2, USB 3 a audio, všechny konektory jsou popsané. Potom ještě tyhle ty jednotlivé kablíky. To jsou kablíky na ovládání skříně, takže tam je zapnutí, reset a diody. Vedeme tady spodem. Nejdřív si ten ocásek přivážeme, ten nebudeme používat. Budeme používat ten konektor na hlavním kablíku.
vám ukážu, kde se jednotlivý konektory nacházejí. Tyhle ty informace můžete najít i v manuálu základní desky. Takže tady máme audio úplně v levé části, tady máme USB 2, tady je ta druhá USB 3. A tady v té části úplně napravo, tam jsou konektory, tam ty jednotlivé kablíky na ovládání skříně. Takže začneme tím audiem. Tyhle konektory jsou taky asymetrický, takže je možný zapojit jenom správně. Budeme pokračovat, co je dál v pořadí zleva, takže USB 2. Je tam několik konektorů na USB 2, je jedno, který vyberete. Dále tam máme USB 3, která teď obsahuje krytku. Takže krytku vyndáme, můžeme ji vyhodit. A USB 3 do ní zapojíme. A jako poslední tam máme konektor na skříň. Konektory jsou popsané. A jejich popis najdete i v manuálu základní desky, já už si to pamatuju. Takže nalevo nahoře bude dioda zapnutí počítače. Levý kontakt je plus, pravý kontakt je minus. Hned pod tím bude konektor pevného disku. Konektor diody pevného disku. Zase nalevo je plus, napravo je minus. Zase v horní řadě máme zapínání neboli power switch. A pod tím je reset. Takže reset switch. Ke slovu se dostává i pípák, který byl v příslušenství skříně samostatně. Ten zapojíme do pravý horní části. Kabely máme hotový. Tak si trošku vyvážeme. V tuto chvíli nám zbývají zapojit ještě datový SATA kabely a potom přídavní karty. Já mám přídavní karty Wi-Fi kartu do PCI Express a grafickou kartu do standardního 16 rychlostního PCI Expressu. Použijeme horní PCI Express 16 rychlostní slot pro grafickou kartu a nad ním je malý konektor PCI Express 1 rychlostní, ten použijeme pro Wi-Fi. Neboli budeme potřebovat vyloupnout horní tři záslepky, protože grafická karta je dvouslotová. Záslepky poté, co je trošku vyloupnete, tak je potřeba je ohejváním vyžvejka. Máme volno na horní střed palicí. Obsadíme ho do Wi-Fi a Wi-Fi kartu zasunu do horního PCI-7-rychlostního slotu. Máme ji tam. Použijeme šroubky, které byly u skříně. Jsou to ty šroubky s větším závitem a menší hlavičkou kulatou. Vydáme základ celého počítače, nebo grafickou kartu. Grafická karta GeForce GTX 780 je nejvýkonnější jednojádrová grafická karta v současnosti. Pádlo vydáme.
Sundáme krytku PCI Express konektoru. Sundáme krytku DVI. Protože to je nejpravděpodobnější, že na to zákazník bude připojovat monitor. Tenhle tu západku na slotu odchlípneme. Kartu osadíme. Sedla a my taky přirobujeme ke skříni zase těma menšíma šroubkama s větším závitem. Paráda. Takže teď už nám zbývá zapojit jenom napájení grafické karty a potom datový SATA kabely od SSD, disku a optické mechaniky. V balení základní desky se nacházejí dva tyto balíčky. Takže je kombinace SATA kabelů přímýho a lomenýho. Vidíte. Přímý kabel má rovný hrdle konektor, lomenej má zalomený konektor. Takže určitě nahoru použijeme ten zalomený. Použijeme zalomený i na SSDčko. A na pevný disk pak použijeme přímý. Bude. No a teď to kabely trošku svážeme k sobě, do toho počítače pořádek. Konektory jsou vzadu a opatrně budu zapojovat několik SATA konektorů, který se v současnou chvíli nalézají pod grafickou kartou. Samozřejmě by bylo možné je zapojit i naopak, ale potom by zase bylo trošku obtížnější odhadnout dílku kabelu, aby byla bezproblémová, aby se tam ta grafická karta vešla. Toto možná moc neuvidíte, vidět musíme. SATA kabely jsou zapojený, teď už je potřeba jenom napájení grafické karty. Jsou to ty konektory žlutočerný zezadu. My budeme potřebovat dva 8 piny, které ovšem nejsou od procesoru, neboli PCI Express, je to na nich dokonce napsaný. Budeme potřebovat dva, takže tady máme 6 plus 2 pin. To vezmeme rovnou zadem. Podíváme se přibližně, v jaký úrovni potřebujeme, aby nám vycházeli dopředu. Když si je prosuneme. Oba dva konektory zapojíme. Nejdřív se zapojuje ten malý dvojpin. A pojistí se to tím šestipinem se západkou. Tož uděláme na druhém konektoru. Máme počítač připravený k použití. Zkontrolujeme si, jestli máme všechno zapojené. Takže optická mechanika, napájení i data, SSD, pevný disk, napájení i data, čtečka karet zapojená, napájení zapojený, k procesoru, k základní desce všechno drží, konektory jsou zapojený. Takže teď máme připravený počítač s velmi hrubým vázáním kabelů. Detaily budeme dodělávat před předáním. A teď vyzkoušíme, jestli se nám počítač zapne, začneme instalovat Windowsy. Zkusíme poprvé zapnout počítač. Budeme mačkat delete na klávesnici, abychom se dostali do BIOSu. Tam se podíváme, jestli máme nejaktuálnější verzi. Vybereme Enter BIOS, vstoupíme do BIOSu. Zmáčkneme F2. Vidíme, že máme BIOS ve verzi F3. To vidíte tady. Já jsem se díval na stránky Gigabyte a tam už je BIOS ve verzi F7. Ten jsem se stáhnul na flešku, takže flešku dám do počítače. Zmáčknu F8, což je utilita pro aktualizaci BIOSu. Vybereme updateovat z flešky, vybereme flešku.
podíváme se, jak se jmenuje tenhle ten náš BIOS. Tohle to je on, Z87X UD3H.F7. Vybereme ho. Potvrdíme, že ho chceme aktualizovat. Poté, co se provede aktualizace, tak se počítač sám restartuje. Uvidíme se zpátky v BIOSu. Jsme zpátky z BIOSu, vidíme, že už máme verzi F7, neboli to nejnovější, co je v současnosti k dispozici. Takže vyndáme flešku. A v BIOSu není potřeba vůbec nic nastavovat, prostě BIOS funguje. Takže tady si vytvoříme profil normální, abychom se k němu když tak mohli někdy v budoucnu vrátit. A zmáčkneme Save and Exit Setup s tím, že dáme CDčko Windowsu do optické mechaniky a potom nám automaticky začne instalace Windowsu. Takže jsme na úvodní obrazovce, tam nic nebudeme vymýšlet, všechno chceme na češtinu. Zmáčkneme další, vybereme na instalovat. Teďko vyplníme Product Key. Ten vám zakryl, abyste ho neviděli. Jakmile máme vyplněný produktový klíč, zmáčkneme další. Doporučuji vám při instalaci mít zapojené jenom to zařízení, na který budete Windows instalovat. To znamená, všechny čtečky, karet a ostatní pevné disky bych doporučoval vypojit, ale nic se nestane, pokud je budete mít zapojený. Tady máme vidět jenom to naše SSD, co je teď zapojený. Máme pokračovat a teď bude automaticky probíhat instalace až do uvítací plochy na Windowsích. Tady máme další krok instalace, jenom tady vybereme nějaký název počítače, si zadejte úplně jakýkoliv, dáme třeba PC, to není moc podstatný. K čemu se chceme připojit? Chceme se připojit k síti kabelový, jak vidíte, už to našlo i tu Wi-Fi kartu, takže se můžeme případně i k Wi-Fi net připojit. My nechceme. Tak, použít expresní nastavení. A buď se můžeme přihlásit k účtu Microsoft, což je nějaká online verze, anebo si můžeme vytvořit standardní účet, jako jste byli zvyklí ze starších Windowsů, takže dáme vytvořit účet. Tady si vybereme právě přihlásit se bez účtu Microsoft, nebo to vytvoříte místní účet a zadáme tady jméno uživatele. Nás Windowsy 8 poučí o tom, že se ovládají strašně zvláštně. Tohle to je nabídka Start Windowsu 8, což vůbec není nabídka Start, my se potřebujeme dostat na plochu. No to už je vlastně to, co známe. A dál si můžete upravovat všechno, aby to bylo k obrazu vašemu. To my teď nebudeme dělat, my teď nainstalujeme ovladače základní desky a potom stáhneme ovladače grafické karty a nainstalujeme. Spustíme CDčko, spustíme znovu, potvrdíme, tady si vybereme jenom ovladače. Řádně zkontrolovat, aby tam nebylo nic dalšího. V pořádku, jenom ovladače nějaký aktualizace. Teď se bude všechno instalovat automaticky, to zase chvilku necháme, to se dodělá samo. Výborně. Instalace ovladačů základní desky se dokončila. Ještě bude potřeba nainstalovat ovladače grafické karty. Když si stáhneme v případě AMDčkových ovladačů na adrese amd.com, v případě GeForce je to GeForce.com,
kdyby to bylo Quadro, tak je to Nvidiacom. GeForce je možná... GeForce umožňuje stáhnout ovladače i s Nvidiacom. Tohle nechci. Sedmičko, já mám 780 Ti. Stáhnout. Ale nám to teďko dá na výběr, co chceme stáhnout. Chceme tuhle ten. Nejnovější, který je VHQL, což znamená, že to je certifikovaný Windows a má, že je plně funkční. Co je kam uložíme například teď na plochu, to je jedno. Spustíme instalaci. Tvrdíme, můžeme zavřít. Ovladače se rozbalí a začnu instalovat. Tvrdíme, dáme Express. Tu. Teď už to bude probíhat automaticky. A vidíte, teď už je nastavený nativní rozlišení monitoru. Takže obraz je úplně ostrý. Instaluje se aktualizace Windowsu. A jakmile se dokončí, počítač restartujeme. Budeme instalovat aktualizace a restartovat, dokud nebude všechno aktualizovaný. A potom je počítač připravený k použití.